Krásné dobré ráno, vítám tě u dalšího vlogmasu. Já jsem teď před chviličkou vstávala a realita je taková, že jsem zaspala na dnešní pečení. Měla jsem být v 9 v písnici a je 9.18, takže předpokládám, že tam budu v 10 a jedeme tam s brůčkem a tentokrát jedeme Uberem, protože nám svítí kontrolka vejít na olej, že auto musí teda do servisu, aby jsem náhodou nezadřela motor, takže pojedeme společně Uberem. No. Brůča taky ještě ospinkanej. Vlastně jsem zapomněla říct, ano, teda jedu za mojí mamkou a babičkou a Zuzankou do písnice zase a budeme společně péct. My už jsme teda pekli, ale to jsme pekli perníčky a dneska už budeme dělat takovýto tradiční cukrový. Je vtipný, že jsme se bavili se Zuzou o tom, že hrozně moc lidí bere perníčky jako normální cukrový, ale u nás v rodině, jak je to jako ze Slovenska předaný, že jako perníčky, medovníčky se zdobí a dávají se pro štěstí, zataví se, ten člověk to má rok na stole, no prostě nejsme zvyklí, že to ty lidi jedí, takže když my tam malujeme prostě 2 hodiny ten perníček a pak to člověk vezme a kousne do toho, tak my vždycky no. Samozřejmě tak jíme medovníčky, ale dneska budeme dělat už tradiční cukroví, budeme dělat podle mě linecký. Ještě, že o tom mluvím, protože nesmím zapomenout vzít tady, co mám nějaký ozdoby, ty vykrajovátka. Jo, dneska jsem nezapomněla. Takže budeme dělat linecký a budeme dělat medvědí pracny a uvidíme, na co zbyde čas. Takže dneska pečení budou. Už jsme teď dojeli konečně do písnice. Pán byl strašně milej a jsem hrozně ráda, že existuje Uber Pets, že se může jít pejskem do auta, tak to jsem fakt ráda, protože předtím byly docela nervy, že se to objednalo to auto, muselo se psát tomu člověku a tak. A tady je normální sníh. A Brůča zase blbne, on sníh úplně miluje. Jako ne, že by nebyl nikdy jinde sníh, ale tady se nějak jako drží víc, mi přijde, než v tom centru. Tohle on úplně miluje, že vždycky udělám kuličku ze sněhu. Brůčku, koukej. Ty, co to má? A utíkej. Utíkej tam, rychle. Mamka už má tady světýlka vánoční. Ale večer to bude hezčí, podle mě. A tady má nějaký stromeček zapíchlej, ježiš, to je vtipný. A má světýlka i tady. Konečně vánoční výzdoba. Tak se mi to líbí. Ježiš, a tohle jsou ty moje nejoblíbenější rolničky. Tyhle jsou strašně hezký. Mamka, to má hezký, vej? Už je tady i Zuzanka. A je hrozně hezky namalovaná. A já jsem to nějak nestěla, že se budu se domalovat. A mamka, jo, to jsem chtěla ukázat. Mamka má absolutně nádherně vyzdobený stůl. Má takhle krásný vánoční ubrus. Kdyby to někoho zajímalo, tak je ze Zary Home, to už mi prozradila. No, má takhle, se mi fakt líbí, strašně. Je krásný, takhle má vánoční to ubrusky, hrozně hezký. No. Ježíš, ty tady máš houbičku. Houbičku, no. Ježíš, tu dáme sem. No, tak jo. To a je tam hezký. Tady jsou připravené těsta. Tady má věnec krásný. Protože jste zlobili, ne, protože jste byli hodní, tak tady máte Mikuldu, to musí být. Tohle je pro tebe, Zuzu, Mikulda. Brambory jsem tam nedávala, pak jste byli hodní, jsem se na ně vyprdla i na uhlí, musela bych to jít někam hledat. Tady je pro miláčka, Mikulda. Zuzanka udělala autoškolu, takže jo. To musíme, jo. Musíme to nějak oslavit a nalít si něco. A pak řídit. Jo! Už můžeme. Můžeme. Ruka, možná bychom měli pusit. Jo, já zapomněla na psa. Ježíš, promiň, já jsem ho nechala venku. Možná už, promiň. Tady mám další adventní kalendář. A dostala jsem od mamky tenhle ten Lind kalendáře, který je prej limitovaná edice a vypadá to dobře a vzadu by tam uvnitř by mělo být tohle všechno. No vypadá to úplně epicky. A přemýšlím, že ten se tam jenom tak vystavím a nechám si ho tam až do Vánoc, protože je fakt krásný a má takhle stojánek i. Jo a zapomněla jsem ukázat, jo, já jsem si včera dělala nehty sama, já si dělám sama nehty a jsem na ně hrozně pyšná, udělala jsem si takhle vánoční vibe, oni se tak jako, já jsem ty špičky udělala světle modrý, ale dala jsem na to pak takový ten prášek, že to je vlastně takový lesklý, do růžova. No a tady jsem si dala měsíček. Hezký, že jo? Jídlo!
Tak a my tady máme, už připravujeme snídani, chlebíčky s avokádem, pajíčka domácí, domáče. No, to jsme říkali v Chorvatsku, jo, domáče. Tady máme připravené šampionky, orestovaný. A vypadá to ultra dobře. Je to dobrý, Bru? Veď, je to dobrý. Vypadá to hrozně hezky, tady rajčátka. Tohle je prej údajně ovoce mochyně. Myslím si, že jsem to jedla, je to takový to v tom obalu, v tom lístečku a je to takový to nakyslý. Já za sebe osobně miluju marakuju a mango, to miluju. A je takže zdravá, mochyně jako má hodně vitamínu C. Mango, marakuja a mochyně. No. A máme tady i koláčky. A fíky s ořechama. To vypadá jak hovínka. No. Jako Zuzka se mi teď tady směje za můj vlastnoručně. To se nesmíme, to je taková každoroční tradice už na Vánoce. To tady musí být, jo. To je, prosím pěkně, betlém, který jsem dělala... Myslím. Ne, to by bylo tak 10, ale já si pamatuju, že jsem měla trojku, moje číslo na keramice. No a dělala jsem vlastnoručně betlem, jo, takže pozor. Máme to zkoupána ve stringu. Ale docela chápu, že to máš takhle pod tou poličkou trošku schovaný. Jo. To není na schál, tam je jediný, kde je místo. Tak a já jdu pro babí. Pro babí. Před naší, za naší cestava práží, hej, ty jdeš se mnou. Hola, hola! Ahoj! Tak to točit nebudu, babička je nahata! Tak babička oblečená, krásně jsme jí, donutila jsem jí nadat si rtinku. Jak se v ní cítíš, babi? Dobře. Dobře. Nesnědla jsem ji. Ne, sluší ti. No tak Bručo, pojdeme, jdeme pít. No na 80, skoro 2. 82 ti to ještě šlape, vej ty nožičky. Jo, ještě jo, tak. Jen ta hlava, kdyby fungovala, vej. Potvora jedna blbne nám. Jinak je to dobrý. Jinak je to dobrý. A jsi ostříhaná, sluší ti to. Akorát, že jsi ostříhaná, že ti to sluší. Akorát. Ne, že mám přesvětlený, jak to máš šedivý, jak to máš bílý, tak to svítí v tom foťáku. Jo? Jo. Vypadáš jak andílek. Tak tady už se to teďkon hezky jako připravuje. Tady máme vály, těsta a Vruča teďkon si užívá sněhu na zahradě. Musíme být opravdu velmi potichu, aby jsme tu ovci mohli zahlednout v volné přírodě právě teď, on tam očuchává tam nějaké traviny. Možná právě za chvíličku se ukáže. Ano, a máme nádherný pohled na... Potichu, musíme být potichu, aby si nás nevšimla. Christmas! To se hezky tancuje, válčí. Hele. Koukej. Vypadalo to dobře? To je geniální! Koho to napadlo, že to do sebe zapadá? A prostě ty poskládáš, dáš je do sebe a řekneš, jo dobrý, tak to uklidí. Hotovo. Chápeš, jak je to geniální? Ale obráceně to samozřejmě nefunguje. Jedna hodina odpoledne, ještě jsme nezačali péct, tady máme vyvalený těsto. Tohle nemůžeš říct, jde mi to prozradit takhle. Dneska jsme se vzbudili v 7, zacvičili jsme si a vlastně... Jogu. Teďka jsem na to jdeme... Takže 8 jdeme se na to brhnout. Proto jsme tak ospolí vypadá tak blbě. Takže vlastně jsme si přestali, abychom to dneska všechno stihli. Přesně. Je produktivní den. Je, takhle brzo. Babi, co říkáš na ty koláčky? To bude geniální, já miluji tyhle vlogy, proto je točím. Je to pravda, babi? Tohle nenaplánuješ, jako. Byly ty koláčky mňam mňam? Ano. Zuzanka se tady ptá, proč má takhle vadný kolečka. Ale všem ta formička je v pohodě, že jo? Takhle, abych vysvětlila, co se tady děje, jo. Zuzanka si nadala tyhle ty vykrajovátka na prsty a řekla, mám nový udělaný set. Kuka? Jo, musíš takový to a takhle, no. A ne beauty?
Pište do DMs pro vaše termíny. Děláme gelak, akryl. Babi, jaký byly ty koláčky? Mňam, mňam. Mňam, mňam. Mňam, mňam. Hej, babička, dneska opravdu, opravdu. Takže miláci, ať se po Vánocích sejdeme v lásce a ve zdraví, hlavně všechno ostatní si vyrobíme. Na zdravíčko. Na zdraví. A miluju vás. Babi, vy se takhle mazlíte. Bručku. Ty jedy nerozmazlenče. Tady tím. Tak, tady to už takhle pečeme. Tady už máme pomalu, ale jistě věžičky z lineckýho. To je kakaový. To je kakaová várka. Jako kakaový. Ježiši, já vypadám fakt jak knedl dneska, se hrozně omlouvám. Teď už jsme přešli z dělání lineckýho na rohlíčky, takže děláme mandlový rohlíčky. Mamka udělala těstíčka. Ují. Rohlíčky, tady už jsou hotový rohlíčky. Možná je o 5 hodin později. O 5 dní později. A stále pečeme. Jo, mamka dělá progress. To klasický džemíček a řekni, no. Jaký se dáváš dovnitř. Sehnal jsem fantastický ostružinovej. A fakt je dobrý teda, jo. Musím říct, že to jsem dlouho neměla. No ale já jsem chtěla říct, že vlastně naše tradice je, že dáváme dovnitř do lineckýho ne sladký marmelády, ale ty nakyslý, jakože kyselý. A dáváme to... No, aby to kontrastovalo. Zuzka takhle drží tu kameru. A dáváme tam jakože rybízový a teď zkoušíme poprvé ostružený, podle mě to bude moc dobrý. Přišel Ferko, babička. Je tady i Barunka, ahoj. A pečeme tady teď, už jsme se přesunuli na pracny, takže tady vyplňujeme takhle hezký formičky. Dokonce i babička dělá, a to je co říct, veď Bobby. Barunka nám tady pomáhala vyklepávat ty formičky. Nějaké se rozbily. Nějaký se rozbily a u některých nám to vůbec nešlo, jo, takže... A tady to vyplňujeme do obrendované krabičky. Ano. A tady už jsou rohlíčky, takže máme toho docela dost. No, takže teďko ne půl jedný ráno, já jsem nestihla nějak podstačit. A aby tenhle ten vlog byl trošičku obsáhlejší, tak jsem se rozhodla, že budu pokračovat ještě zítra, protože zítra jdeme vybrat vánoční stromeček. A myslím si, že se to bude hodit do tohle z toho vlogmasu. Takže zítra budeme pokračovat, teďko už to spinkat, takže zase ráno, dobrou. Před chviličkou jsme vstávali, už jsme byli na procházce, už dostali papat. A já zase teda upřímně na dnešek skoro vůbec nevyspala. Ale každopádně, dneska ještě tady budeme dodělávat kuličky, slepíme linecký. A pak pojedu domů, protože potřebuje dneska koupit vánoční stromeček, na což se těším. Ještě ho dneska nebudu zdobit, ale to vybírání si myslím, že bude hezký, takže to natočím určitě. Takhle reálně máme hotový linecký, jeho docela dost, tady nám zbývá už jenom tohle, to pak uděláme kuličky. Mamka už dala zpátky dokupy stůl, když to vypadá zase jako u lidí. Zanka nám teď udělala snídaní s mamkou. Co jste dělali zase avokádový chlebíky? Ano, wow. Se sýrem a my jsme si tam dali porketu. Vy jste si dali porketu nějakou? Jo. No, vypadá to moc dobře, děvčata. No, dobré ráno. Dobré ráno. Pak je to krásný pohled, jako pana tu snídaní, to slunce, tam ten vrůča. Tady mamka. Jo. Vypadá to fakt hezky. Tak my jdeme papat. Poslední kousek, poslední kulička. Holky udělali kuličky tady. Já jsem mezi tím mamce pomohla natočit spolupráci s DMkem, viď? No, hurá. Tady je fakt prázdná místa, jste šikovný. No, my jsme šikovný, no. I ty. Jú. A mamka, by the way, tady jak jsme minule pekli perničky, tak mamka teďkon se dala práci a zabalila je takhle hezky do celofánu, aby jsme měli buď na dárečky nebo na stůl a je to hrozně hezký. No. Vypadá to hezoučce. A počkej, až přineseme zvenku, ještě to skoro být hotový. Tohle je hezký, to se hodí k nechtům. No. Tak, právě tady probíhá fotoshooting, protože máma říkala, no bylo by hrozně hezký jako tečka za tím vším pečením, protože my už pít nebudeme, natočit celý plný stůl toho cukroví, takže to byl geniální nápad mami, takže teď tady připravujeme jako super fotoshoot. Linecký, kuličky, dekorativní perníčky pro štěstí, rohlíčky mandlové, Pracny, perníčky! Vypadá to dobře, myslím si, že we did it.
We did it. Je to tam. Je to tam. No a já už musím jít domů. Jakoby jo, no, Zuzka říká, že jsme zažili už lepší dny vzhledově, ale v písnici se to vždycky nějak pokazí. Já jsem to jako oprávňující vzhledem k tomu, kolik jsme toho udělali. Jako jo, prosím, máme právo na to vypadat sedřeně. Ale chtěla jsem říct jenom, že já si teďko nabalím svoji krabičku domů, cukrový. Prostě si uděláme své vlastní balíčky, zbytek tady necháme, ale ať máme na návštěvě, na Vánoce, takže jdu si nabalit tady svoji krabičku. Doslova svoji krabičku, protože... nocoufanyany.com dělá už i cukrový. Jakoby mě by strašně zajímalo, proč vždycky od mamky odjíždím s tolika věcma, když jsem přijela jenom s touhle kabelkou. To je cukrový, vánoční hvězdu mi mamka dala bílou, ještě jsem ji neviděla. A tady si odvážím Mikuláše a adventní kalendář od mamky. Mami, ty vypadáš jak paní Klausová. Ale úplně... Tady to jsou tý mamky vyloženě vánoční. Mám paní Santa Clausová, jako doslova, co to až začíš mi ještě s těma brýlema? No vánoční ty používám jen na Vánoce. Ideál. Už je mám asi 10 let, nebo jak dlouho? Teď, když jsem dorazila domů, mamka byla tak strašně hodná a hodila mě. A nakonec říkala, že půjde koupit stromeček asi s náma, takže na to se strašně těším. A já jsem zapomněla jí vzít včera vaječňák, takže teď jsem jí tady připravila vaječňáček, dala jsem tam mašličku, takže domácí vaječňáček od Anny. Dám ho mamce a jdeme kupovat stromečky. Jeden kupovat stromeček. To je tvůj vlastoručně dělaný. Ano, vidíš. A tam je pravá vanilka. Ano, to jsem věděla, že si všimneš hned. To je úžasný. No, tak teda. To nebude tvé domácí. To ani nevypůj, když je to poprvý od vlastní dcery. Počkej, tak ho ochutnej. Ne, to nemůžu, řídím. Jo a jo. Ale víš, že ho ani nevypiju, dám si ho snad do vitríny na památku. To je dneska strašně krásný počasí, jakože ultra hezký počasí. Stromky z Vysočiny. No, tady ten. Ten by byl k nám. No to jo, protože ještě je hezké. Postav ho, Mari, ten by byl k vám, protože je vyšší. Ježíš, ten je. Otočíš ho dokola? Hele, ale ten je fakt pěkný. Jakože porovná. Ten je obří. Já jsem teda úplně v šoku, jak mají tady nádherný strom. Jakože tady každý jeden ten velký je fakt jako košatej a hrozně hezký. Že většinou se stane, že nejsou úplně rovnoměrný a tohle jsou úplně... Nevím, jak je vybereme. No, máma vybírá stromeček babičce a vybrala tohle košťátko. A on je hezoučký, teď ona tam má strašně málo místa. Má tam málo místa, takže babička bude mít takový symbolický, no. Radost, ještě bereme tenhle. Jo. A tady tenhle ten je mamky, tenhle baculáč. Tenhle je můj. Jo, ten je tvůj. A tady je náš. Ježiš, ten je krásný. Tady leží prosím pěkně mamky, náš a babičky. Tak teď jdeme naložit mamku do auta a tenhle budeme muset odníst ručně. Tak to bude velká zábava. Tak co, vejde se? Raz, dva, tři, teď! Raz, dva, tři, tak ještě jednou. Raz, dva, tři, teď! Dobrý, ještě? Raz, dva, tři, teď! Ještě trošku. Ty vole, on je těžký jak svině. Tady na toto dej takhle. Ne, tím kmenem dozadu radši, ať mi to nejde o ty stěny. Jako opravštěla dozadu. A je to, mami? To je krásný, mám tak radost. Ahoj. A ještě je krásný, že jsem to kupovala s váma. Loni jsem ho kupovala sama a protože jsme ho vždycky kupovali spolu, tak mi to bylo líto. Trošku smutné. Tak máš stromečky. Tak ahoj. A hlavně ahoj, jsem to kupovala s váma. Mama už totiž musí jet domů. Nekameruj. A my jdeme domů pěšky se stromečkem. A mamka musí jet. Tak ahoj. Pa, čau. Tak tady takhle to nosíme na asi 10x. Vždycky jdeme tak 10 metrů a pak to pokládáme na zem, protože je hrozně těžký. Tak jsme úspěšně dotáhli tenhle obří strom domů. Je absolutně dokonalý. Mám z něho fakt velkou radost, protože jak malo ho postavil, tak jsem věděla, že to je on, že je perfektní. Hrozně se těším, až ho ozdobím. Dneska ho určitě zdobit nebudu ve vlogmasu, protože to bude samostatný video, jak dekoruju stromeček, jak už jsem prozrazovala letos budou Vánoce ve stylu Harryho Pottera. Takže se můžeš těšit na epickou výzdobu stromečku, kterou chci natočit trošku jako jinak než klasický vlog. Chci to natočit nějak jako hezky, hezkou kamerou. To ještě chvíli potrvá, teď necháme asi podle mě 2 dny stromeček ve chladu a až pak ho postavíme. Je teď momentálně tady přes celou naší chodbu, jo. Bum, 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 ta
takhle úplně jako extrém, ale myslím si, že bude nádherný. A my tady máme docela vysoký stropy, takže si myslím, že by se snad měl vejít, doufejme. Neboj, za chvilku ti dáme vodičku a všechno. A on na něj special stojan. Ještě bych teda chtěla dát tip na tenhle ten stojan, který mám z Alzy, ale mám ho na doporučení od Honzy, který ho koupil přímo u těch stromečků. A je to prosím pěkně tenhle ten stojan, který je vyrobený v Německu, myslím. A fakt je extrémně bitelný, těžký. Má to nádržku na 3,7 litru vody. A funguje to úplně jednoduše, že se do toho dá ten strom. A potom se vlastně šlape, tím se to utahuje a on potom vlastně, jakmile ten stromeček rovně, tak to samo automaticky zazvoní. Je to absolutně epická vychytávka, já jsem opravdu skoro každý rok taky kupovala stojánky. A teď mi Honza doporučil tohle, že je to fakt skvělý a že taky kupoval pořád nový stojánky a teď konečně narazil na tenhle skvělý, který opravdu udrží ten strom. A hlavně mají i na výběr vlastně tady na tý. Tady na tom můžeš vidět, že mají na výběr od S až pod XXL-ko. My jsme koupili L-kovej, že na 2,7 metrů strom, tak doufám, že to tenhle ten strom má. A mělo by to udržet úplně v pohodě ten strom a hlavně tady je ocelový lánko, takže Honzíku děkuji moc za tip. Mára mi potom říkal, když vlastně přišel tenhle stojan na stromeček, tak AMKou říkal právě, ježiš, tenhle stojan má mamka. Tak škoda, že jsem to taky nevěděla dřív, protože tohle je fakt prej jako, je to prej výborný. A všichni si to zatím vychvalou, takže předávám tip dál od Honzíka. Tady takový zvoneček, no prostě fakt je vidět, že to je vychytaný. Úplně jako a je těžký a všechno. No, tak se hrozně těším, až tam postavíme ten strom a doufám, že to bude krásně sedět a že to bude dobrý. Takže ještě jednou ukazuju. Takhle griner. Já prostě nechápu, jak to ten pes může vědět. My tady ve spižírně máme schovaný nahoře dárečky. A on to prostě cítí, že tam má ty plyšáky a míčky schovaný. A pořád tady otravuje kňoura u toho, my jsme to schovali tady nahoru, aby na to neviděl. Nejde to. Až na Vánoce, Ježíšek přijde. Pojď dolů. Ježíšek přijde na Vánoce, jo? Teda dneska je 12. Takže jdu si vyndat další políčku. A mám tady i jeden, ještě 10, 11 ze včerejška. Ty jo, tak to bude bohatý. 11 jako první. Mysli jahodový mix. A tady 12. Je. Co? Fondant. Tmavá čokoláda. Ježíš, tak to bude strašně dobrý tohle. Tohle bude vynikající, si myslím. Bručku, a když jsi přišel, tak ty tady máš ještě. Ty vogo, dneska budeš mi pomozku, koukej. Až tady z 10. A dneska 12. A 11. ještě asi. Jsme zapomněli vyndat. Jo, 11. už si dostal teda. Aha. Tak dneska budu dostaneš tyhle cty. A ještě tady mám od Douglasu. Nádherný adventní kalendář, takhle růžovej. A ještě jsem se ani neodevřela, protože jsem si říkala, že bych to chtěla odevřít na nějaký krátký videjka jako na Instagram a na TikTok. Takže uvidím. A pak tady mám ještě jeden od Douglasu. A to je takhle jako úplně luxusní, obří adventní kalendář. A jsou v něm takhle jako, tady v tomhle jsou různý značky. Tady jsou věci od Douglasu přímo, jakože make-up. A tady by měly být různě jako od vůní, Ariana Grande, Morphe, Elf, Florence by Mills, tak uvidíme, co bude uvnitř. Tak to se, na to se těším, to si určitě odevřu. Ještě nemám taky ani jedno políčko a tady taky ne. Nevím, proč se to vždycky nechám na lepší časy, ale už to začnu fakt odvírat asi na video. Příště slibuju, že odevřu na video tady i do vlogmasu nějaký políčko. To je dobrota, viď? Tak o několik hodin později dala jsem si chill, koukala jsem se na Netflix a teď už půjdu fakt spát. Já doufám, že tě dnešní vlog mě zbavil. Dnešní, bylo to vlastně za 2 dny z pečení a dneska jsme pořídili stromeček, ze kterého mám mega radost a hrozně se těším na další video, kde ho budeme společně zdobit. Takže na to se těším moc a doufám, že budu mít dost ozdob, protože je dost velký. No, a teď už jsem vyřízená, teď jdu spinkat a já se na tebe těším.
zase u dalšího vánočního videa. Tak se mějte krásně a dobrou noc.